Asi už můžeme nastoupit, že jo? Nápis. Brno hlavní nádraží ze přes stanici v Zábřeh na Moravě. A na druhou stranu to máme ty ceduly. Jo, už nastupuje to, že? Je to zamčený. Dopředu. Do prvního? Předu. Nebo ty můžeme zůstat tady? Protože ten první je na půlku. Ale to by je to asi jedno. Tady je ten velký protokol. Dveře nejsou blokovány. Tak prosím. To dají ty pláty. Můžeme jít až do prvního. Ty jsi chtěla jít. Tak můžeme jít tam až ke konci. Já se kouknu do ty první třídy. Tady, chceš tady zůstat? Tady je to pro kolo vyhrazený. No. Tam jo. A jo. Tak kam se sedneš, aby... Tady. Jo. Je to vodemčený, ale zaseklý.
zavřít dveře, aby to nedělá dálnic. Thank you.
a poznáš stanice Zábřeh. Tohle nejde zavřít. Ale když to odpojí, tak to nějak musí. Tady je na ještě. Pěkně daleko. Tam už byl. Proč musí až? Ještě ho nehlásili.